Takže po zápase přední kopanina, Náchod, poprosíme o krátké zhodnocení zápasu trenéra hostů po porážce 1-3. Samozřejmě asi nebudete odjíždět spokojeni. No tak určitě spokojeni ne, ale ono to všechno začalo už na cestě, kde jsme místo, aby jsme byli tady včas a měli klidnou přípravu, tak jsme vlastně zůstali u tragické nehody a tam jsme teda stvrdli skoro 2,5 hodiny, takže to už byl první problém. Jo, vypadalo to nakonec, že se to ani nesehraje, jo, řešili jsme to i s řídící komise, nakonec jsme teda to, aby jsme dorazili, aby se teda odehrálo vlastnímu zápasu. Já si myslím, že jsme neodehráli vůbec jakoby blbej zápas, jo, určitě to bylo to, věděl jsem některé věci, protože jsem se byl podíval v Turnově na utkání přední kopanin s Turnovem, takže ty věci, které jsem tak nějak o to, ale zase nebyla čas na tu přípravu taky, abych to potřeboval, takže to mohl být jeden z malých, jakoby to, přesto si myslím, že kluci nakonec neodvedli úplně špatnou práci, jo, myslím si, že jsme poměrně dobře kombinovali, dostávali jsme se do mnoha, to možná jsme šetřili dneska průnikovými přihrávkama, protože jinak bychom se dostali určitě do asi do více šancí. No a góly, které jsme dostali, tak první po chybě, to hráč ví, jakou chybu udělal, druhý krásný trestňák, když si myslím, že to asi nemělo projít zděj, no a třetí to už byl vabank, to už je prostě jakoby to, takže tam to neřeším nějakým způsobem. No. Jak se hraje mužstvu, který v podstatě přijede úplně 10 minut před výkopem a nemá čas vůbec rozcvičit, říct si něco v kabině? Zažil jste to ve své kariéře trenérský a jak by to hodně mužstvo ovlivnilo? No takhle, určitě to nějakým způsobem ovlivnilo za svoji kariéru, co to, protože jsem trénoval jak žáky, dorosty, dospělí, tak jsme se dostali několikrát, že jsme to řešili už v autobuse, jo, ale tady to vypadalo opravdu to, protože na dálnici bylo, já nevím, skoro 35 stupňů, jo, takže tam se toho moc nedalo řešit, jo, jako by to, sice si tam řekl nějaký standardky s mým asistentem, ale to bylo asi tak všechno, jo, takže rozhodně to je nepříjemná věc, jo, nepříjemná. Jo, může to částečně něco ovlivnit, jo, takže jako já už jsem byl takovej trošku to, že to nemusí dopadnout vůbec dobře, protože za tu kariéru, co to vím, takže ty zápasy málo kdy dopadnou dobře, ale zase měl jsem telefonát, tak kdy bylo řečeno jedním hráčem, starým hráčem teda už, jo, tak ten říkal, no jsme taky to, přijeli jsme za 5, úplně už bylo skoro po to, tak jsme to odehráli, vyhráli jsme 3-0 a taky to, stálo to všechno za prd, ale prostě jsme to zvládli, no, tak my jsme to tady dneska nezvládli. A poslední se Náchod postoupil zpátky do divize, hráli se třetí ligu, teďka zpátky v divizi. Ambice týmu jsou jaké? Je to útok nahoru nebo klidný střed? Takhle, já, protože jsem v Náchodě přes 30 let, dělal jsem všechno, nebo dělal jakoby to poslední rok a půl, dělám trenéra, teďka u Ačka nebo rok a něco, když jsem to převzal, tak jsme to, že postavíme nový tým, jo, je pravda to, že se nám podařilo teďka v létě sehnat některé posily, i když to z začátku vůbec tak nevypadalo, ale obraceli jsme strašně moc maličkostí na určitou tu, takže v současné době nechcem být situaci toho, co se dělo zpátky, když jsme ještě divizi hráli, než jsme spadli do krajského přeboru, když jste se potáceli mezi 12. a 15. místem, vždycky se to nějak zachránilo, jednou tam bylo 6. místo a to bylo všechno, takže prostě v tuhle chvíli samozřejmě tato porážka mě mrzí, nechtěli jsme tady určitě prohrát, ale já věřím tomu, že se oklepem, když příští týden nás čeká těžký Mejto, který dneska vyhrálo doma s Turnovem 3-1, takže ty jako budou hodně těžký, ty mají dobrý tým. A u nás to je o tom opravdu vyhnout se těmhle těm starostem a začít jakoby pracovat na tom, aby jsme do budoucna třeba mohli opravdu být na špici divizi a ne jenom na konci. Děkujeme, držíme palce, ta cesta zpátky je lepší než ta cesta sem a samozřejmě i hezký výsledky v sezóně. Tak jo, mějte se hezky, ať se vám daří.